je jejím životem. Naplňuje ji v plné síle. Bylo to tak během celého profesního života a platí to i v důchodovém věku. Dáma každým coulem, to je paní Jana Dražďáková. Bývalá dlouholetá ředitelka divadla Drak. Já jsem z herecké rodiny a strašně jsem si přála v tom divadle nějakým způsobem pracovat. Zkoušela jsem zkoušky na AMU marně, neuspěla jsem, byli lepší než já, ale v té době se tady otvíralo loutkové divadlo, už rok vlastně fungovalo, tak jsem se jako přihlásila, že bych chtěla pracovat pro cokoliv a kdekoliv, jen abych byla nějak u divadla. No a Vladimír Matoušek, tehdejší ředitel, mě přijal, byla jsem napřed jakoby jeho sekretářkou a pak později vlastně provozní tajemnicí a po revoluci ředitelkou. Takže to je vlastně taková ta moje profesní dráha. No, byla jsem šťastná, myslím si, že málo kdo si vlastně prožije svůj život v práci, kterou má rád, která je mu vlastně koníčkem. Má to trošku nevýhodu v tom, že si dalšího koníčka nevytvoříte, protože vlastně veškerý svůj čas trávíte teda pro tu svou vlastní práci. Já jsem byla organizátor, já jsem nebyla umělecký pracovník, já jsem se jenom snažila prostě, aby umělci měli zametenou cestičku pro tu práci, kterou dělat chtějí. Ředitelkou divadla Drak se Jana Dražďáková stala hned po revoluci 1989. A jak sama říká, ředitelovat mohla jenom proto, že vedle sebe měla obrovského kumštíře, režiséra Josefa Croftu. Tohle napojení trvalo celých 20 let. V 70. jsem skončila, myslím si, že to je opravdu nejzazší věk, kdy už člověk má přestat dělat tu svou práci a přenechat to mladým. Tehdy jsme se s Josefem Croftou rozhodli, že mladá generace už je natolik dospělá a natolik o tom divadle ví, že jim to můžeme přenechat, tak jsme oba dva odešli do penze. Dění v divadle nadále sleduje a nadšena je každým jeho úspěchem. Půpeční šňůra se mezi nimi nepřerušila. Do penze se mi nechtělo, to víte, že ne. Docela závidím lidem, kteří se strašně těší do penze. Já jsem se netěšila, protože jsem vlastně jakoby neviděla žádnou velkou perspektivu před sebou. Ale shodou okolností se stalo to, že jedna moje známá chtěla oslovit UNESCO, aby československé loutkářství bylo zařazeno do kulturního seznamu. Takže jsem s ní na tom začala pracovat, založili jsme Sdružení pro podporu východočeského loutkářství a podařilo se nám za rok se dostat na národní seznam. Což je ten první úspěch, který vlastně je nutný k tomu, aby se mohlo vůbec žádat o UNESCO. No a pak už se toho chopili teda odborníci a dokonce jsme se spojili se slovenskou stranou a v roce 2016 se to podařilo a loutkářství československé je zapsáno do seznamu UNESCO, což je úžasná radost a mám prostě pocit, že jsem k tomu přispěla svým vlastním dílem. Kromě divadla se Jana Dražďáková stará o rodinu, čte, navštěvuje kulturní akce, uživatelsky ovládá moderní technologie, schází se s kamarády a věnuje se práci na chalupě. Každý věk má podle ní určitá pozitiva. Každý věk je krásný, čili musíte vlastně jenom využít toho, co ve vás ještě je. Já například chodím na univerzitu třetího věku a ne proto, že si myslím, že to někam ještě dotáhnu, to ani náhodou, ale aby ty mozkové buňky stále ještě pracovaly. Takže navštěvuji dějiny umění a chodím na francouzštinu a krom toho, že se člověk spoustu věcí dozví, o kterých třeba nevěděl, tak se setkávám se spoustou úžasných lidí, protože úžasní lidi chodí na univerzitu třetího věku.